Boši, co si tady vyhulujete, co tady kouříte? Jsi prezidentu brácha nebo co? Že nám tady porolčíš? To se mnou mluvíš, ty prde. No to je proč, člověče? Rozčilujte co se. ty hovne? Klid, prosím. No, klid. Ty půjdeš. Co tady plůž, jak nějaká lemra, člověče, ty skupino. Jak přerinfané tady chodíš. Cigána nepustíš, černoch ty nevadí. Víš, kolik může mít peněz takový cigán, ty skupino? Děláš machra. Pro mě tady ten pán je prostě buran a já se tady nenechám buzerovat nikým, ale nikým. Myslíš, že já jsem nikdy nepracoval, nebo co? No, asi ne, pane, asi ne, když se takhle chováte. Neznáte mapu, pane. Já můžu odejít kdykoliv. Běž, val. Už se nevracaj, takový lidi já tady nepotřebuju. Jednali jsme nedávno s jednou japonskou firmou. Kde se tady můžu vychcat? Na chodbě. 3. dveře vlevo. Kriste, co je to za člověka? Děláte machry, hajzlíváte na chodbě. Tak pánové, už toho mám dost. Co si vlastně myslíte? My jsme tady první cenová skupina. A běž do řidi, ty hňupe. Toto si nezvykaj.